vás, přátelé, zdravím. Po velmi dlouhé době já se usmívám, protože tady s tou kamerou čachruju už asi půl hodiny. Vstával jsem v 5 hodin, abych vám zprostředkoval ten autentické ráno silvestrovské. No, ale asi to úplně autentické nebude. Teď už máme 7 hodin 25 minut. Přesto je to ráno, mnozí z vás spí a připravují se na veselici, která vypukne večer a vyvrcholí o půlnoci z 31. na prosince na 1. ledna v mnohých domácnostech, na náměstích, na hradech, na mostech a všude jinde. Já tradičně utíkám z toho prostředí sem do hor na mou chalupu. Nejinak tomu je i letos. Trošku jiné je to v tom, že jsem tady sám. Vlastně poprvé v životě jsem sám na Silvestra na chalupě. A řeknu vám, že se cítím velmi dobře. Během dne si plánuju nějaký výšlap. Na jídlo jsem skromný, takže mám nějaký menší už připravené pochutiny. A především jsem vám chtěl natočit toto video o 5 tabácích, 5 dýmkách a 5, řekněme, věcech, 5 událostech, 5 záležitostech, které tak trochu hýbou námi všemi. Nechci se pouštět do žádných filozofických úvah, ale myslím, že to vnímáme všichni tak nějak trochu podobně. Myslím tedy, že se něco děje nebo dělo. A k tomu bych řekl svých pár slov za ten rok, taková rekapitulace. Každý ten vstup bude z různých míst. Nejenom tady z chaty nebo ze Strubu. A chtěl bych, abyste viděli taky tu scenérii kolem. Je tady mírný mráz po celou dobu, co tady jsem. Jsem tady od 28. prosince a je tady krásně bílo. V lese je nádherné ticho. Sem tam ho poruší nějaké jedoucí auto dole v údolí. A samozřejmě soused, pan Hajný, ale to jsou jenom příjemné zvuky. Svědčící o tom, že v případě nebezpečí je tady soused, na kterého se lze spolehnout. Já jsem tady měl kdysi takovou zimu. Na tom videu z 2017 jsem, myslím, o tom povídal, že mě sem chodila i vysoká sehřát a spali kolem chaty, jak obložení, jak kuřátka kolem slepičky. A když jsem vyšel ven, tak se vůbec nesnažili utéct. Tak nevím, jestli je to zahřálo, jestli jsem jich pár zachránil. Zase jich pár odstřelili myslivci, takže to možná vyšlo najednou. Začnu rekapitulaci toho roku. On byl pro mě velmi špatný z hlediska zdravotního. Podstoupil jsem nějaké zákroky a musel jsem absolutně korigovat veškeré své plány. Dovolenou jsem v podstatě proležel. Vzal jsem si i neplacené volno. Těšil jsem se na to neplacené volno. Já jsem OSVČ, takže mě nikdo neplacené volno nedá, ale nemohl jsem na sraz dýmkařský ani do Čech, ani k Todíkovi, ke Kámovi, nemohl jsem na plánovanou cestu
Tajný lemku, kde jsem slíbil, že natočím další věci týkající se tentokrát tajemných záležitostí, které jsem tam objevil už při svých cestách předtím a které, na které jsem dostal, ke kterým jsem dostal nové informace a určitě by vás zajímaly, jak vás znám, ale zajímaly i mě, a protože připravuju, je to takový můj sen, knížku o těch zbytovech, zvláště Dušana Jurkoviče, tak jsem si chtěl ještě doplnit některé záběry, fotografie a podobně. No nic, no, neuskutečnil jsem nic, nebyl jsem nikde, naštěstí jsem mohl odpočívat tady na chatě. Ta smůla mě provázela opravdu celý rok až do úplného závěru, kdy jsem měl problémy další zdravotní, tentokrát s a nebudu vám to povídat, protože každý máme nějaký zdravotní problém a nechci se si vtělovat do role plakánka, který si stěžuje. Každopádně ten rok byl pro mě špatný, ale pro vás třeba ne. A chtěl bych vám popřát do toho příštího roku, abychom byli všichni zdravější, abychom byli šťastnější, abychom byli na sebe hodní, aby nás nikdo nerozeštvával víc, než je možné ještě, a aby nejen to naše hobby dýmkařské, ale i tak obecně tramping, bushcraft, nebo jak to nazveme, tuláctví, zkvétalo i dál, aby bylo méně komerce všude. Já vím, že to jsou zbožná přání a že toho prostě nedocílíme, ale protože svět se ubírá šíleným tempem k takovému zbošťování veškerého materiálna a zboží. Všimněte si, že už nejde o to, jestli máte auto, ale jde o to, kolik jich máte. V každé rodině už prakticky jsou tři auta. A když se pohybuju po cestách a jezdím hodně služebně po celé Evropě, tak to je markantní, prostě většinou jedou solo osoby. A takže tak. Na ten úvod možná vám bude připadat trošku pesimistický, ale on není. Jako je to takový zamyšlení nad tím rokem. Já bych chtěl, abyste si prožili ten Silvester fajn a abychom si ho všichni prožili fajn. Já si ho prožiju po svém, ještě se k tomu pak dostanu. A začneme nejčastěji užívaným mnou tabákem v tomto roce a nejoblíbenějším. A nebudu vůbec originální. Tabak, který jsem znovu objevil a znovu si ho nakoupil, už po několikáté, je to, prosím, Amfora. Full aroma. To aroma někde zmizelo, ale je to pořád dobrá Virginie, mírně ochucená, slabší tabák, výborně se kouří, tedy je to ta moje pětka, tím bych začal. A je to takový ten tabák, na který je spoleh, prostě vždycky vám bude dobře hořet. Aspoň mě vždycky dobře hořel, vždycky vám bude